Vzhledem k tomu, když jsem se ptal, jaká je třeba cílový publikum, trošku problematický téma, protože to jsem tak zjistil, tak jako moc nemám záruku, kdo co ví o projektovém řízení, kdo co neví. Takže třeba... To lepší? No, dobrý, já tak budu mluvit. Takže když nevím, co cílový publikum, tak to je jako poměrně široký téma. Úplně úvodní myšlenka tím pádem byla, že bych to shrnul, že projekty řídíme dobře a kdybychom skončili a mohli bychom jít na to pivo, ale když jsem viděl, že na pivo pak skoro nikdo nejde, tak jsem myslel, že to nebude ta správná varianta. Takže jsem se to rozhodl pojmout přece jenom trošku šířej. Tak, krátký program, co bych rád vám dneska tady sdělil. Ježíš, program, to už máme za sebou, takže aspoň vidíme, že to trošku odsejpá. Druhá část, proč vůbec řídíme projekty? To je z mého pohledu často opomíněný téma, v podstatě nikdo se na to neptá, podle k tomu takový ten klasický přístup, to je přece jasný, ale to vůbec tady naše základní myšlenka nemá u spoustu lidí odpověď, takže pak sice něco řídí, ale vůbec netuší, co se do toho mají slíbit a projekty, já to pak chápu jenom jako v podstatě nějakou takovou překážku v tom, aby byli dostatečně kreativní a výkonní. Pak se podíváme teda na to, jak v seznamu projekty řídíme my. A když nám bude nějaký čas, tak si můžeme projít třeba ukázkovou situaci na jednom z našich, bych řekl, takových zajímavějších projektů, což je S-Click, v podstatě naše verze kontextové reklamy. Na konci pak otázky a odpovědi, ty buď tady nebo v té hospodě, uvidíme, jak se domluvíme. Co mi bylo řečeno, počítejte zhruba s 45 minutama, ptejte se klidně rovnou, uvidíme prostě, co stihneme, co ne, mám to opravdu, takže to nejdůležitější máme na začátku, to bychom si jenom uměli a na co se nedostane, to zase tak nevadí. Tak. Ještě možná, než se dostaneme k otázce, proč projekty řídíme, tak abyste vůbec věděli, proč vám o tom něco říkám já, tak si krátce představím, co víc než říkali věci. Já se jmenuji Petr Flajko, to už tady padlo, a jsem vedoucí týmu Scrum Masterů Seznamu. Kdo neví, co je Scrum, může si to představit něco jako vedoucí projektový oddělení, tak hodně zhruba. Tak, proč projekty řídíme? Má někdo vůbec tušení, proč projekty řídíme? Jenom tak, abych věděl, většinou, když jsem třeba na technických školách, tam je většina z nich jsou vývojáři. Tady bych řekl, že jsou jako vývojáři, nebo jsou tady projektáci, produktáci, nebo studenti, co vůbec s IT nemají nic společného. Někdo tak nějak střílejte, vývojář nějaký. Projekták nějaký, je to nějaký projekták? A projekták řízlej s vývojářem nebo čistě projekták? Řízlej. Je to nějaký čistě projekták? Super. Zeptat jenom, co děláte za metodiku SMIC? Projektové řízení inovací v průmyslových podnicích, Masarykův stav vyšších studií a zaměřeno na průmyslové firmy. To znamená, se Scrumem to nemá nic společného, to se používá výhradně v IT, ale mě to velmi zajímá, protože to je inovativní, zajímavá metoda, ale hrozně náročná teda na lidi a proto jsem i tady, abych si poslechnul, jak vám to seznamu jde, jakou tam máte v uvozovkách partu a jak jsou ty lidi schopni ten Scrum vnímat, protože je to hodně striktní, že ano? Ale to se rozumí. Jo, takže proto jsem tady. Tak jo, tak kdo má tušení, proč projekty řídíme? Proč teda je tady spousta vývojářů? Proč vám nasazují do projektu vždycky nějakého toho člověka, který vás tam rozčiluje, chce po vás nějaký reporty, nebo prostě furt se ptá, kde to bude hotový, nenechá vás být kreativní? Proč tam je ten člověk? Tuší někdo? Pro to, že je zlej a baví do toho? Protože jinak by to nebylo hotový nikdy. Dobře, nějaký jiný důvod? Dejme tomu, že by to bylo i někdy hotový. Tak je ta práce. Efektivita práce. To třeba vývojáři často namítá, že je naopak horší, že musí chodit po zkouškách místo, aby rovnou vyvíjeli. To je pravda, záleží, jak je ta firma postavená, ne vždycky je to role projekťáka, třeba Scrum Mastery seznamu tohle neřeší. Ale se vůbec vyvinulo to, co se má vyvinout. Tak, a to už se blíží tomu, co jsem tady chtěl sdělit. Respektive všechno, co jste zmínili, je pravda. A často opomíněný důvod, jeden z těch hlavních, je ten, že projekťák by měl mimo jiné dohlížet nejenom na to, že bude nějaká efektivita práce, nejenom na to, že koordinuje 100 lidí, což je třeba seznam právě 1000 lidí, toho 200 vývojářů více než 30 projektů. To už v podstatě není garážovka, která je schopná se nějak samoorganizovat, i když si to spousta lidí myslí a vede to pak občas takovým nepěkným výsledkům, ale právě proto, aby byl koordinovaný tady ten tým,
musíte dávat odhady někomu. Když se říká, že agilní metodiky nepracují s odhadama, není to úplně pravda, stejně se vás obchod bude ptát, kdy můžou začít tu danou funkcionalitu prodávat, kdy to bude k dispozici, co můžou očekávat, že dostanou. To je tak marketing. Kdy můžou pustit kampaň? Je blbý, když si naplánují kampaň, spustí se ohromná kampaň a vy jim to dodáte za 4 měsíce, když už je dávno po kampani a nikdo o ničem neví. Čitelnost a transparentnost projektu, identifikace rizik a hlavně dost často se stává, že se sice doručí v plánovaném rozpočtu a v plánovaném čase, v plánovaném osazení týmu nějaká věc, všichni se začnou radovat. Problém je, že se nakonec ukáže, že to není to, co vůbec kdokoliv chtěl. To se jako dost opomíní, ale řekl bych, že projekták dost často by měl i dohlídnout na to, že ty lidi se spolu baví a opravdu se dodá to, co ten produkták potřebuje. Protože jste napsali, často výváři prostě řeknou, ale když jsme napsali mraky knihoven, je to všechno super, ale to, že to třeba vůbec není vánoční přání, ale velikonoční, to už je celkem jedno, hlavně, že se to stihlo v termínu. Takže když bych to shrnul, proč projekty řídíme, je to koordinace lidí, dohled na to, nebo dohlídnete na to, že se spolu lidi mezi sebou baví, a čitelnost a transparence těch projektů, neustále se ví, kde jsme. Teďkom. Tohle zaznělo na Agile konferenci v Brazílii a to tohle přesně vyskytuje, když už se přesuneme od toho řízení trošku k tomu agilnímu, o co se snaží v podstatě ty projektáci, kteří dohlížejí na ten agilnější průběh vývoje. Přestaňte pracovat, začněte doručovat. To je to, co jsem zmínil. To, že jste napsali 1000 knihoven, je sice hezký, ale když to nedělá to, co mělo, tak to nikomu nepomůže, což výváři často odmítají vnímat. Hezky to popsali v jedné bance, kde jsem byl, kde povídali něco ve smyslu, že oni fungují naprosto skvěle, oni používali tu klasickou metodiku a říkali, že doručují přesně to, co se po nich chce. Akorát si do další diskuzi se zjistilo, že v podstatě doručují něco, co se po nich chtělo rok nazpět. Ale mezi tím už jako požadavky se změnily, což vývoj, protože jeli klasickým vodopádem, tak prostor pro změny moc nebyl, tak prostě to zamrazili. Prodali po roce to, co se chtělo, takže v podstatě ano, všichni pracovali, takže i takový to koordinace práce a tak to fungovalo. Bohužel dodávali něco, co už bylo třeba na takovou úplně jiná situace. Takže tohle bych řekl, že je poměrně důležitá část, takže začíná znovu vývoj, takhle to točíte, než to pak spustíte. Rovnou tady upozorňuji, nejsem zastánce toho, že klasický vývoj nebo klasický vodopádový metodiky nefungují. Já si myslím, že fungovat můžou, ale pro spoustu firem, jako je právě třeba Seznam nebo Centrum nebo většina těch internetových firem, si myslím, že jsou těžkopádní. Vysvětlím proč. Je to právě z toho důvodu, že máte na začátku hrozně dlouhou fázi třeba té analýzy, kde se píše zadání. To vám na první pohled dává dojem, že jste bezpečí, protože všechno, co by se mohlo pak stát dál ve vývoji, jste podchytili, zamysleli jste se nad tím, jste to napsali, výváři pak můžou udělat implementační analýzu, takže i vývoj by vám pak měl jít dobře, prostě všechno jste promysleli. Problém je, že to je taková hezká teorie, která v praxi moc nefunguje. Stalo se to ještě v mý bývalý firmě, v Centrum.cz, kde jsem přebíral projekt, poměrně velký, a předával mi to ten projekták, který mi říkal, hele, nemusí se ničeho bát, jsme podchyceni. Napsali jsme fakt super zadávací specifikaci, má asi 110 stran. Co ti k tomu dáme, pravidelně se dělali reporty, takže přesně víme, v kolika jsme procentech, všechno to jde v pohodě. To vypadá dobře, vývář měl implementační analýzu a tak dál. Tak jsem to začal číst, pak jsem si měl nějaké otázky. Což dopadlo tak, že mi řekli, no ono v podstatě těch 110 stránek už si číst úplně nemusíš, ono z toho platí už jenom strany 63 až 78, zbytek už se změnil. Ale nikdo to nikam nenapsal. Ten projekt prostě trval třeba rok, za tu dobu se všechno změnilo, ale už se to nikam nenapsalo. To znamená, vy máte celý jeden pocit jistoty, na kterém jste chtěli stavět úplně zbytečné. Jistě, ty klasické metodiky to mají podchycený různý change managementu a tak dál, ale když se vrátím třeba k případu té banky, tak tam přesně popisovali, že jim to trvá rok doručit nějaký ty funkcionality, tak jsem se jich ptal, jestli to nevadí produkťákům, to řekl, že jasně, že jim to vadí, ale že s tím nemůžou prostě nic moc dělat. Tak jsem se ještě ptal, jako fakt nic, tak pak se hrdě přihlásil ten vývojář a říkal, že to je v podstatě v pohodě, protože oni mají propracovaný change management, takže všechny požadavky jim ten projekt nerozbil. Už mi přišlo hrozně zajímavý, protože jsem to nikdy předtím neviděl fungovat.
tak jsem se právě ptal, jak ten jejich change management mají zmáklé, jak to funguje, a oni poté přiznali, že veškerý změnový požadavky zamítají. Čím se jim nerozbije nějakákoliv implementace, všechno, co naplánovali, je funkční, takže pak je to v pohodě. Takže change management skvěle funguje, produkťák dostane rockstarovou věc, ale to, co jsme naplánovali, se nám nerozbije. Tak, to znamená, jeden z důvodů, proč si myslím, že to není úplně hodný pro ty internetové firmy, kde se obzvlášť rychle tady ty věci mění, je to, že vyhazujete spoustu práce. To, co jste tomu věnovali, pak firmou si pravděpodobně nebudete potřebovat. I kdybyste to zvládli naplánovat ale dobře, tak stejně pravděpodobně se na trhu změní situace tak, že stejně budete muset nějaký změny udělat. To znamená, i kdybyste měli dobrýho produkťáka a dobrý tým, který to všechno domyslí, stejně ty změny budete muset nějak provést. Výhody tady toho na druhou stranu jsou, že když je to třeba striktně technický projekt, kde se ani požadavky moc nemění, některé týmy jsou na to zvyklejší a dobře s tím pracuje než nějakým inkrementálním vývojem. A další věc je, paradoxně vodopád je mnohem klidnější než různé agilní metody vývoje, a to i z hlediska stresu. Minimálně, jestli ta firma na to zvykne. Na jedné konferenci byl člověk z Nokia, myslím, že ale z nějaké infrastrukturní části, ne z té části modulů, které teď krachujou. A ten tam popisoval, že dokud jeli klasickým vodopádem, tak všechno bylo hrozně v klidu. Nejdřív totiž to fungovalo tak, že se psalo zadání, to se psalo třeba čtvrt roku, tak to je pohoda. To na vás nebude přece řvát, když děláte zadání. Pak se dělá implementační analýza, to taky trvalo tak třeba čtvrt roku, to je zase v klidu, protože přece musíte mít klik na přemýšlení, tak nikdo vám do toho nebude taky moc ketrat. Pak se začalo vyvíjet, udělali se nějaký odhady, kde se řeklo, že to je třeba projekt na 3/4 roku. Tak se vyvíjelo, dělali se pravidelné reporty, kdy se vždycky řekl, jsme v 10%, jsme ve 20%, jsme ve 30%. Až se dostali k nějakým 70%, kde najednou byly 71, 2, tak to tak vrhlo, ale furt to všechno bylo v pohodě. Než se dostali zhruba k těm 80%, měli být třeba za měsíc hotový, a v ten moment teda konečně někdo řekl, že to, a už je to skoro hotový, ale potřebujeme ještě jednou tolik času. Tak tam pak máte takový to nepříjemný, jakože to, že je to skoro hotový, no je to skoro hotový, vy jste nám změnili zadání a tak dál. Dostanete půl rok a zase jste v podstatě v klidu. Takže když to máme takhle na kolem, tak ten vodopád je poměrně klidný. Celý rok se nic neděje, pak třeba před Vánocema máte trošku bugr, aby to nebylo tak klidný, a pak zase to jde dál. Naproti tomu, když přišli na agilní vývoj, kde v podstatě co z nějaký krátký období máte doručit už něco, co ukážete zákazníkům, tak najednou těch problémů bylo mraky. Začali a rovnou zjistili, že ta knihovna, kterou chtěli použít, není použitelná. Takže průsep. Pokračovali dál, zjistili, že ty odhady, které dělali, jsou absolutně mimo, takže zase problém. Znamená, to, co jste předtím řešili jednou za rok, teď řešíte v podstatě třeba co dva týdny. A než si ta firma zvykne na to, že to je v podstatě nespůsobený tím agilním vývojem, ale že je to jenom odkrytý ty problémy, že by tam byly stejně, tak je to poměrně depresivní. A kdybyste na to chtěli někdo najíždět, tak rovnou upozorňuji, že hlavně ve větších firmách tohle by si ten hlavní skromáčko měl podchytit a zajistit minimálně v podstatě dobrou informovanost všech klíčových oddělení. Obchod, produkt, všichni ať ví, že ty problémy, které se začnou objevovat a jakože rozhodně budou, nejsou způsobený tím, na co jste přešli, aspoň teda z velké části ne, ale jenom vidíte, co byste jinak nechali až na konec. Tohle je opravdu hrozně důležitý, když tohle ten Scrum Master podcení, tak je dost dobře možný, že ta firma začne, půl roku uvidí jeden problém za druhým, takže řeknou, tak to nemáme zapotřebí, předtím nám to jelo líp, co jsme měli problémy jednou za rok a zase se vrátí zpátky. Protože ten agilní vývoj má poměrně jednoduchý pravidla, ale zavést toho je poměrně, bych řekl, těžký a bolestivý, že je to fakt změny na úrovni celé firmy. Tak, tím jsem snad teda vysvětlil trošku výhody a nevýhody vodopádu. Jak říkám, netvrdím, že nemůže fungovat, ale myslím si, že pro většinu firm, aspoň se kterými já nebo asi většina z vás přijde do styku, bych řekl, že není to ta nejvhodnější volba. Tak, seznam dospěl k podobnému názoru. Přiznám se, že ty kroky, které k tomu vedly, úplně neznám, protože jsem tam relativně krátce, na 7 měsíců. Předtím jsem byl v Centrum Holdings. A řekl bych, že u obou firm to bude podobné. Nějaký projekty se dělaly klasickým vodopádem, nedopadly dobře, udělala se nějaká analýza, jako mnoha dalších. A usoudilo se, že bude dobrý začít dělat Scrum. Je to teď moderní, bude to určitě dobrý. Pravděpodobně vám tam na to přijde nějaký externí coach, který vám to vychválí.
Takže to vedlo k rozhodnutí dělat Scrum. A teď, co to znamená dělat Scrum? Tady na tom obrázku je to poměrně hezky demonstrovaný. A i když to vypadá přitažený za vlasy, jak spousta firm k tomu sklouzne. Ne třeba na všech projektech, ale typicky u těch velkých firm nemáte kapacitu na to, abyste proškolili všechny týmy, takže se zaměříte třeba na ty nejhorší a tím ostatním řeknete, budete dělat Scrum. Teď oni neví, co to znamená, což vede k tomu, že jim třeba, co se stalo zrovna, myslím, že i v seznamu, že jim třeba zakážete používat Mendeje na odhady, nejsem toho příznivce toho zákazu, ale zakážete jim to, což skončí tak, že vývojáři začnou používat, mají používat story pointy, ale když se jim nelíbí, tak používají bobo pointy. Když jsem sondoval, co to je, tak mi bylo řečeno, že bobo point je takový speciální bod, protože se nesmí používat Mendeje a story pointy nejdou, tak používají bobo pointy. No a jeden bobo point je v podstatě jeden Mendej, ale už to není Mendej, takže je to v pohodě. Jo, to znamená, nikdy, když byste další taková drobná rada, když byste chtěli zavádět někam Scrum nebo jakoukoliv agilnější metodiku, protože to máš fakt volný ty pravidla, tak to nedělejte jenom tak, že něco nařídíte. V ten moment dostanete absolutně stresný výsledek. Ty lidi dodrží to, co jste po nich chtěli, ale úplně s jiným výsledkem. Tak. To je teda, bezkratce, jak už jsem řekl, seznam se rozhodl používat agilní vývoj a začal se Scrumem. Proč tady mám napsáno Scrum a Kanban? Přesně z toho důvodu, co jsem teď zmínil, některým týmům byl nařízen Scrum, aniž by se řešilo, jestli je pro ně vůbec vhodný, aniž by se jim vysvětlilo, na co jim přinese. Spíš to bylo pojatý jako stylem, hurá, máme novou projektovou metodiku, tak prostě budete všichni používat. Což je u takhle velké firmy poměrně pochopitelné. Pokud si nenajmete externí kouče nebo nemáte dostatečně silný oddělení, který je schopný tohle v té firmě opravdu vysvětlovat, tak se k tomu pravděpodobně aspoň na nějakém projektu dostanete taky. Takže tohle si taky hlídejte, buď si najměte někoho zvenku, kdo vám třeba udělá školení, nebo si vyborujete dostatečně silnou, musí to být oddělení, ale aspoň znalost, abyste měli někoho, kdo je schopen to vysvětlit, nejenom nařídit. Tak, kdo ví, co je na tom obrázku? Kanban. Co to je Kanban, když je na obrázku Kanban? To je ta tabulost. Tak, Kanban je nejenom tabule, Kanban je jedna z metod řízení projektů. Je poměrně, ještě bych řekl, volnější než Scrum, například na rozdíl od Scrumu ani nenařizuje žádný role. U Scrumu je třeba product owner, tak to u Kanbanu ani tohle není definovaný. Na druhou stranu proti Kanbanu, proti Scrumu má například limity rozdělené věci na jedno. To tady je zrovna úplně špatně, tady to není. Takže to není správná Kanbanová tabule, ale byste tam měli fakt limitovat, kolik třeba máte rozdělených úkolů v každém tom stavu. Tak, ale Kanban tady řešit nebudem. Tak, tohle je něco mezi Kanbanem a Andonem, což je, Andon je řízení pomocí světel, to znamená to do by byla oranžová, doing by byla zelená, done by byla červená a Kanban je ten systém těch lístečků, ale takhle to určitě nemá fungovat. No ale má, já jsem vzal prostě obrázek, kam jsem jenom si dal jako, tohle v podstatě je spíš stav, do kterého se dostanete, když začnete zavádět Scrum. A ty vývojáři s tím na začátku neumějí, proto jsem sem dal s vámi tuhle tabuli, protože místo, aby jeli postupně a fakt odbavovali ty úkoly pořádcích, tak prostě skáčou z jednoho na druhý, protože nepracují v podstatě jako tým reálně, ale fakt skáčou z jedné věci na druhou. Co zrovna já umím, tak to si vemu. Co skončí, takže na to byl úplně chaos. Tak. Kdo slyšel o agilním manifestu? Kdo tady všichni vidějí? Výborně 1, 2, 3, 4, 5, to je skoro mi rekord 6, 7, tak dražba dáme 10, 8, 9, když se hlásíte, abyste mi udělali radost, jo, tak 10 a 10, super, tak. Prodáno námhle muži mladýmu támhle vzádu. K tomu spíš malá poznámka, záhy přeložený do češtiny, přiznám se, že ani nevím, který překlad nakonec vyhrál, překládala to jak Zuzka Šochová, tak Michal Lolo. Oba se motají hodně kolem agilního vývoje v Čechách a podle mě se nemají úplně rádi, takže nevím, kdo z nich vyhrál nakonec oficiálnější překlad. Nicméně, co jsem k tomu chtěl říct, když jsem ho poprvé viděl na školení, tak jsem si říkal, že je to klasická marketingová věc. Jsme nějaký hnutí, jsme hnutí agilního vývoje, tak přece musíme mít nějaký manifest. To se nám bude mnohem líp prodávat, když prodáváme členství.
části to tak možná je. Na druhou stranu si myslím, že postupem času jsem dospěl k názoru, že, a to je zase rada, kdybyste to někam zaváděli a působili jste třeba vhle Scrum Mastera, nebo i jako výváři vám to někdo spal, vždycky se zamyslete nad tím, co v tom manifestu je napsáno. Když to projde, ten první řádek je, nebo respektive obecně ten manifest je platný, takže to, co je vlevo, je důležitější než to, co je vpravo. Což ale vůbec neříká, že to vpravo, například procesy a nástroje, nejsou důležité. Tady z toho podle mě vzniká spousta fám, jako třeba z toho druhého řádku, že Kanban, teda Kanban, že Scrum nepoužívá dokumentaci. To není pravda. Nebo že se vůbec neplánuje poslední řádek. To není pravda. Všechno z toho se dělá, co se snaží ten manifest říct je, abyste se nechlubili zákazníkovi třeba tím, že máte dokonalý plán, který jeho nezajímá. Jeho zajímá, že dostane funkční projekt. To znamená to, že už jste to jednou naplánovali, není důvod se toho držet, když zákazník potřebuje něco jiného. Když v podstatě zákazník přijde s tím, že se mu změnila situace na trhu a potřebuje to předělat, je blbost odkázat na to, no ale my už máme ten super plán, který jsme dělali 3 měsíce, tak už to teď dotáhneme, bylo by škoda to rušit. Už jste měli víc cít, prostě nepsat něco, co už chováte dělat. Ten první řádek. Jedinci a vztahy mezi nimi jsou důležitější než procesy a nástroje. Jeden mimochodem hrozně důležitý, když právě budete ten Scrum zavádět. Dost často sklouznete k tomu, protože v tom nejste úplně zběhlí, koneckonců kdo je, tam se učíte furt, tak si nalinkujete nějaký procesy ve firmě, třeba celá firma bude používat Scrum. A teď toho se chcete držet. Dřív nebo později za váma přijde jeden tým a řekne, no, my bychom radši používali Kanban. A dost často to ze začátku, aspoň nám se to třeba chystalo, to se stalo ještě v centru, sklouzlo k tomu, že prostě jsme řekli, ne, nařízeno, že se bude používat Scrum, neexistuje, že by se to mělo. Ale důvod jediný byl ten, že prostě jsme byli rádi, že vůbec zvládáme řídit nějaký Scrum na to, že by nám tam někdo začal dělat Kanban nebo nedej bože ještě něco jiného. Až postupem času jsme přesně dospěli k názoru, že to není dobrá volba. Ano, můžete nařídit Scrum, ale zase, ne nařídit budete dělat Scrum, protože jsme to rozhodli jako projektovou metodiku. Ale spíš ne, my očekáváme od toho projektového řízení tyhle věci, které nám Kanban nedá, Scrum ano. Proto se musí dělat Scrum. Když to těm lidem vysvětlíte, dostanete mnohem lepší výsledky, než když jim to jenom nařídíte, dělejte to a neřeknete jim vůbec pro. Druhá část. Funkční software před vyčerpávací dokumentací, nebo všeobjímající, cokoliv. Opět, ne, že nebudete psát dokumentaci, ale snažte se ji psát tak, že vám vznikne nějaký 400 stránků dlouhý dokument, který už nikdy nikdo nepřečte a co už, už ho nikdy nikdo neupdateuje. To znamená, když se na tomu někdo koupne za rok, tak to bude ještě horší, než kdyby nedostal vůbec nic. Ale pište třeba dokumentaci do kódu, pište třeba testy tak, že si to ty lidi pak jsou schopni přečíst a vytáhnout z testu, protože ty testy jste schopni udržovat a pravděpodobně budete, když máte trošku funkční. Další rádek, dohoda se zákazníkem je důležitější než vyjednávání o kontraktu. Když jenom sepíšete si smlouvu, kterou si pracně vydobijete s pomocí nějakých právníků, je dost pravděpodobný, když nastoupíte pak na ten agilní vývoj, že zákazník nebude moc spokojený, protože neočekává, že by se po něm třeba chtělo, že bude omezovat on požadavky, který po vás chce. Vy v podstatě musíte mu vysvětlit, jak to bude fungovat, že vy mu budete pokaždý ukazovat, co jste udělali a od něj očekáváte, že bude na to pružně reagovat. To znamená, bude chtít tu feature buď ještě rozpracovat, nebo naopak řekne, to mi stačí, pojďme dál. Když bude čekat, že prostě vy dodáte všechno, tak skončíte tak, že vy vyčerpáte budget třeba po 2 golech klíčovej a najednou nemáte co dál dělat. To mimochodem, když byste používali Scrum v malé firmě, tak tohle bych řekl, že je věc, na kterou se musí dát hodně pozor. Když se necháte manipulovat do takového toho klasického, jasně pojedem agilní vývoj, to je teď hrozně v módě, tak já vám dám agilní zadání, když si rovnou přeložte, že nedostanete žádný, a očekávám ale od vás fixní cenu a fixní čas, tak to je cesta do pekel, protože přesně agilní zadání pak bude, no ale tady ještě nefunguje ta kolonka a tady to mělo reagovat, že na Vánoce to posílá rovnou dárky a tak dále. Prostě spousta věcí, o kterých jste se nebavili, ale nemáte to nikde napsané a nikdo nečeká, že vy budete odmítat. Prostě jste slíbili, že to dodáte všechno, takže vy tam těžko podchytíte nějaký více práce. Tohle si, a nemyslím, že tohle si podchytíte ve smlouvě, ale vysvětlete tomu zákazníkovi, jak to bude fungovat. Tak, a pak reakce na změnu před následování plánu. Ta banka, co jsme zmiňovali, krásný příklad toho, kde se tak neděje.
Mimochodem, agilní manifest je podle mě hezky vidět, že to fakt vzniklo z pera vývojářů, protože nikdo jiný by podle mě to nenapsal originál na webu, myslím, že černý písmo na tmavě měrým pozadí, takže se to skoro dá přečíst. Teď to proč, když se dostáváme k tomu Scrumu, já už jsem tady... Jo? Můžu ještě prosím vás, jak jste tomu říkal, vysvětlit tomu zákazníkovi, protože ten zákazník dokáže vzít zakázku, když mu neřekneme, kolik to bude stát. A jestli vůbec v dnešní době jsou na ty zákazníci na tohle vůbec připravení. Ale my mu jsme schopni říct, kolik to bude stát. My mu musíme jenom vysvětlit, že v podstatě mu vždycky uděláme nejdřív ten klíčový set funkcionalit. My se klidně domluvíme na ceně, my se můžeme domluvit i na datu. Ale je potřeba s ním fungovat tak, že on sám většinou dopředu neví, co všechno tam bude potřebovat. A je potřeba mu vysvětlit, že budeme fungovat v FAT modu, já nevím. My jsme třeba dělali jednou, ještě než jsem šel do zaznamu, ale čas dřív, ještě dřív, tak se dělala nějaká půjčovna lodiče, nebo něco takového. A vy v podstatě třeba nejdřív uděláte půjčovní lodí a pak k tomu jsou nějaký funkce navíc, jako třeba vyber si barvu. A teď je otázka, jestli tím trávit další čas, který vlastně ho stojí ty jeho peníze, a není to pro něj klíčový. Takže vy tomu zákazníkovi jenom musíte vysvětlit v podstatě, že budete fungovat v tom modu, že mu uděláte vždycky část a řeknete, jestli chce pracovat dál, ne, dáte mu rovnou odhad, jestli ho to bude stát něco navíc, posun termínu nebo ne, nebo jestli jste naopak máte náskok, můžete tomu věnovat víc času. V podstatě vy se snažíte eliminovat práci, kterou děláte zbytečně. Už nevím, z jakého je to výzkumu, ale někde je snad napsáno, že v podstatě 80% snad feature, které jsou vydávané u každého produktu, jako naprosto klíčový, že bez nich to nemůže fungovat. Nikdy nikdo nepoužije. Nikdy tam nikdo ani neklikne. My jsme třeba měli jednoho produkťáka, to není externí vývoj, ale ty produkťáci taky občas mají svý vlastní rozpočty. A ten přesně přišel s tím, že potřebuje 10 klíčových feature bez toho, že to nemá smysl, ta služba. Tak se vysvětlilo, jak se bude pracovat a přesně to fungovalo, takže jsem mu ukázal část aplikace, co chtěl, už funkční, on si na to mohl pustit ty uživatele. A teď on přesně přišel s tím a řekl, buď to je dobrý, můžeme jít dál, anebo naopak řekl, hele, tohle potřebuje ještě rozpracovat, myslím si, že tohle mi přinese hodně uživatelů. Na to je pak reakce vývojářů právě jasně, není problém, ale a teď, musíme posunout termín, u nás to stává víc peněz. Je to OK. A to zase on reaguje, že ne, ale třeba rovnou řekl, že nechce nějakou z těch feature, co původně očekával. Takže ten projekt v podstatě končil, že z těch 10 feature, co chtěl, jich dostal 5, ale pak zase 3 nějaký jiný, takže v podstatě se to vyvíjelo zabilo. Ano, je možné, že vám to zákazník nekejvne, ale pak se podle mě nenechte manipulovat do toho, že nemáte ani zadání. Pak se nechte napsat zadání, protože těžko vybalancujete ty dva nepoměry. A podle mě rychle skončíte na tom, že on není schopen napsat, ale jak to zadání. Co nás někdo musí psát, že nejlepší je to vůbec, když se odejít, když řekne, sorry, ale prostě do toho samozřejmě. Já už bych do toho našel, stále mám to dostat. Ale záleží, jaký máte třeba vztahy, jako jestli se třeba znáte, ale pak zase by to podle mě byl schopen. Že to třeba nový zákazník, že jo? Že to třeba nový zákazník, já ten šéf nechci přijít, ale nedokážu se s ním domluvit na tom klíčovém setu funkcionalit, to chce celá, chce to zaplatit celá. A přesto najde vlášu, tak pro mě buď to, já mu řeknu, my takhle nefungujeme, my jenom podle Scrumu, podle agilní metodiky, anebo řeknu, tak my vám to uděláme normálně, automaticky, a to je vlastně úplně poháním celý ten systém. Tak, já bych se s ním zkusil třeba s tím domluvit, ať teda vynefinuje ty fakt sety těch funkcionalit, řekl bych, že třeba nejdřív dodáme tyhle, ale minimálně bych si vymínil, ať fakt chodí na nějaký demo, kdy mu to budeme předvádět a vysvětlovat, co se děje dál. A zkusil bych mu právě demonstrovat, co se stane, když to jenom předá a skončí to nakonec. Podle mě většina zákazníků tady má problém, že něco zadefinovali, na konci dostane něco jiného. Takže bych to posledně dostal, že je to služba pro ně, že on si může kontrolovat, co dostává a říkat, jestli do toho ještě chce spát peníze nebo ne. Ale jako kdyby vložně odmítal i tady tu spolupráci, že by řekl, prostě tady máte zadání, a já chci přijít za půl roku, tak to bych to nedal. Protože třeba fungují veřejné zakázky, že jo? Vy dáváte poptávku a tam už máte výslednou sumu a tak dlouho to bude autovár. No to byste tady schopen byl, ale se státem podle mě by byl problém v té spíš kolaborace, že by si to někdo průběžně přebíral a tak. Ale to už bych řekl dost asi národnostně jako ozem. Třeba spoustu z těch konferencí, třeba Finové a takhle, ty s tím nemají problém. Tam to na někdo prezentovali, dělali něco pro jejich v podstatě variantu Česu, a úplně v pohodě. Nejsem si jistý, že by to šlo u nás. To je právě o tom, že naše státní zpráva včera to nezbude. No, to je to možné. Ale s tím nemám zkušenost. Tak, ještě nějaká otázka k tomu? Tak, super.
Když byste teda zaváděli Scrum, Kanban, něco takového, co byste slibovali? Já jsem si tady vypíchl věci, co slibuju já, sliboval by někdo něco jiného si od toho? Že nebudete to zavádět, protože Scrum je teď hrozně módní, teda aspoň doufám, že ne, to byla blbost, to vám říkám rovnou. Dost často v těch knížkách máte napsáno, že první, co vám to přinese, je rychlost vývoje. To byla pravda, ale já bych to asi nesliboval jako první věc. Podle mě, než se s tím naučíte pracovat, než produkták se naučí vůbec dělat zadání po těch třeba user skrokách, než výváři se naučí programovat ne separátně databázy, separátně backend a tak dál, ale fakt nějaký průřez aplikací, tak bych naopak řekl, že první, co uvidíte, je zpomalení vývoje. Nebude to trvat dlouho, ale prostě je to úplná změna práce a když ty lidi na to nejsou zvyklí, tak to fakt není jako... Není to prostě dní takhle. První věc, co se na tom ukazuje, je ta transparentnost. To je to, co jsem zmiňoval u tím Nokia. Najednou všechny problémy, které jste tam měli, tak budou vidět. A to se dostaví velmi rychle. To se dostaví, když začnete tak v podstatě během prvního sprintu už tím, že ho nejste schopni ani spustit. Protože najednou zjistíte, že vůbec nemáte zadání. Pak máte zadání a najednou zjistíte, že vlastně nemáte ty strany, na kterých se to píše. Takže ty problémy se ukážou velmi rychle a musíte být schopni na ně reagovat. Další věc, reakce na změnu. To je další část, která se vám podle mě dostaví poměrně rychle. Tam už to závisí na tom, jak je schopen s tím ten produkták pracovat. Ale většinou se to naučí rychle, když má třeba Scrum Mastera k ruce, kdo mu pomůže sestavit nějaký to zadání a pomůže mu s tím pracovat a zároveň trošku pomáhá těm vývářům ne to psát, ale vysvětlovat jim ty benefity, jak to mají psát a tak dál. Tohle se dostaví taky. Rychlost vývoje je podle mě až souhrn těch věcí nad tím. A v podstatě bych řekl, že ta vývoj z velké části pramení i tím, že vy netrávíte čas na něčem, co už nikdo nechce, ale opravdu píšete ty věci, které ten produkták ten moment potřebuje, protože jste prostě třeba změnili ten plán. A jistě, pak jsou tam takový ty opravdový zrychlení, že ty lidi se naučí prostě třeba test-driven development, tam mají chyb a tak dále a tak dále. A to bych řekl, že jako fakt běh na dlouhou trať a rozhodně bych to nikomu nesliboval jako první věc, když bych se mu snažil prodat Scrum. Já bych ještě doplnil kontrolu z pohledu týmu a z pohledu třeba i vedoucích toho projektu nebo investorů do toho projektu, že to je opravdu strašně transparentní a jsou vlastně vidět všechny, veškerý man hours a podobně jednotlivých těch týmů při jednotlivých sprintech, což je úžasná věc pro kontrolu vlastně té výkonnosti těch jednotlivých týmů. No to já jsem měl, to chápu pod tou transparentností, ale to je opravdu to, co se dostaví domů, vy víte, co se kde děje. Zase my se nesnažíme, v podstatě ta metodika by neměla fungovat, takže jako její primární účel je, že vy máte bič na výváře. To můžete kontrolovat jednodušeji, než že byste zavedli něco takového. A když tam je třeba někdo, kdo tomu, moc zatím nepřispíval tomu výslednímu produktu, zase je to vidět o dost víc, když třeba ten člověk přijde ráno na stand-up a už pět dnů tam furt říká, že v podstatě nic nemá, tak je to takový docela pitomý a většinou si toho všimnou minimálně ty další výváři. Takže tohle jsou věci, co bych si v podstatě od toho sliboval já a který bych sliboval zákazníkovi a myslím si, že s klidným svědomím bych byl schopen zaručit, že je splním. Tak, častý pojmy, které se objevují, jsou user stories, story point, backlog, sprint. Během těch 45 minut tady moc není čas jako popisovat celý Scrumový proces. Když bych to jenom shrnul takový fakt základy, celý ten Scrum je právě postavený na tom, že vždycky plánujete na té úrovni, na který zrovna potřebujete. To znamená na začátku, když máte před sebou třeba půlroční projekt, tak do detailu nepíšete všechno, co se vás týká, co budete dělat třeba za ten půl rok. Už z toho důvodu, že vy pravděpodobně za ten půl rok budete dělat úplně co jiného, než si teď myslíte. Takže vy v podstatě, to je jedno z doporučení, se píšete všechno, co chcete dělat, ale v různým úrovni detailu. Znamená to, co chcete dělat teď, máte popsat do detailu, to, co budete dělat třeba za ten půl rok, tak třeba jenom napíšete, chci mít mobilní verzi webu. Kdybyste půjde do zrštu, třeba jako uživatel chci mít k dispozici mobilní verzi, abych mohl nakupovat, i když jsem na ulici. A víc to neřešíte. Tohle byla vyhodná práce. Používali se pak nějaký story pointy, ty se používají na naceňování. Používají se právě místo Mendeju. A jezdím v podstatě jenom srovnáváte s OMOA. Já jsem docela nastydlej, takže tady to asi trošku chrchla. Tak.
Takže používali jsme storypointy, místo landing. A to, kam se dává, to zadání se na dreko. A vy pak pracujete v krátkých intervalech, kde se nazývá sprint. A kde je to zadání už relativně neměný. To je jediná část, kdybyste to zadání už neměli měnit. Na rozdíl od toho backlogu, kde s ním můžete volně pracovat. Nicméně, tohle jsou sice častý pojmy. To je tak role produktu, dneska má to dev tým zákazník. Můžu ještě otázku? Jasně. Já bych si to otázku, co je to ten storypoint, jak se vám představit? Je to hodina, je to mindy? Ne, není to ani jedno. Tak jo. Já jsem tohle chtěl trošku přeskočit, protože je to vždycky na dlouho, ale já to nevím. Pohodě. Vy jak máte to zadání jenom rámcový, máte třeba jenom, že chcete mobilní verzi, tak se tam strašně blbě dělají odhady v Mendejích. Je těžko jako na co těch Mendejích, jak dlouho mi bude třeba napsat mobilní verzi, když nevím detail. To je problém v Mendejích. Druhý problém je, že abyste udělali odhad v Mendejích, tak dost často to závisí na tom, kdo to bude dělat. Typicky, kdo tady třeba umí C-čko? Tamhle. A počítám, že někdo se nehlásil, ne. Tak třeba jak dlouho trvá v C-čku napsat Quicksort? Kopírovat někomu. Ono je to podle základní knihovní, takže to trvá pár sekund někomu, kdo to umí. Někomu, kdo to v životě neviděl, to trvalo třeba týden, než si vůbec to C-čko rozběhá a tak dále. U nás zase máte problém, že byste chtěli dělat odhady na celý projekt, tak byste podstatě měli vědět, kdo v tom týmu to bude psát. Ale to byste zase potřebovali poměrně přesné plánování, který my nechcem dělat, protože je to práce vyrozená v okno, když se k tomu vůbec nemusíme dostat. A další, poslední nevýhoda Mendeje z mého pohledu. Vy to naplánujete, dejme tomu, že by se vám povedlo udělat všude Mendeje. A na konci začnete vyvíjet a teď ten tým se začne zlepšovat. Prostě jste se naučili pracovat s tím frameworkem, jde vám to líp. Ty odhady tím pádem ale přestanou platit, protože to, co jste předtím udělali třeba na týden, tak najednou byste dělali třeba na dva dny. Jo, to znamená, to jsou z mého pohledu nevýhody Mendeje. Dostanu se ke storypointu. Na druhou stranu Mendej má výhodu, že každý ho chápe. Když přijete k top managementu, že to bude stát 400 Mendejů, tak všichni si představí, co to je. Teď storypointy. Storypointy nevznikly samoučelně, aby to bylo moderní, ale protože se snaží vyřešit tyhle problémy, co jsem zmínil. A řeší je tak, že storypoint sám sobě vůbec neobsahuje čas. Když řeknu, že to bude trvat 5 storypointů, tak je to absolutně nic nevypovídající, může to být den, může to být měsíc. Pointa je v tom, že vy, když máte sepsané ty úkoly, co chcete dělat, když se vrátím na tu úvodní ukazovku, máte v tom teda backlogu napsané nějaký user stories, tak vy si vyberete jednu nebo dvě, prostě několik, kde víte a představíte si všichni v tom týmu, ať už to je koder, ať už to je C-čkař, tester, jaký objem práce to je. Ne kolik vám to zabere času, protože to už je u každého jiný. Ale jaký to je objem práce? Dost často vývářům pomůže, když jim třeba vysvětlou, že si můžou představit třeba, když bude venku hromada hrny, tak jasně, já jim budu vozit jinak dlouho než třeba moje babička, ale je to furt stejný objem práce, je to furt jedna hromada hrny. Takže tady u toho si vyberete nějakou takzvanou kotvu a tu kotvu, tam si dáte třeba, že jedna hromada hrny by byla dejme tomu 5. Takže vy si dáte třeba nějakou funkci, já nevím, login screen, že třeba 5. A ty ostatní, co tam máte, pak porovnáváte vůči tomu. To znamená, dvě hromady hodiny budou dvakrát tolik práce, takže by to bylo, že tam je desítka, by to bylo třeba 13. A takhle v podstatě naceníte celý ten backlog. To znamená, vy nedáváte přesné odhady, jenom dáváte porovnání mezi sebou, jak je co velký. A ty odhady z toho pak dostáváte až později. Výhoda je, že tím, jak v tom nemáte čas, tak všechno to, co jsem zmínil, tam padá. Nepotřebujete vědět, kdo to bude psát, protože ten čas tam není. Vysvětlím, dobře, možná lepší bude vysvětlím, jak se dostanete čas. Vám jde třeba v tom backlogu, že to je na 300 storypoint. Teď vy samozřejmě s tím nemůžete jít za managementem, to by vám řekl, že to je hezký, ale stejně neví, co to je. Takže funguje to pak tak, že, a teď vyjdeme z jednodušší situace, vy víte, jak ten tým je rychlej, víme tomu, že už spolupracovali, nebo něco takového. A víte, že za jeden sprint, což je třeba dva týdny, odbavíte 30 storypointů. Tím pádem víte, že celý ten projekt vám bude trvat 300 děleno 30, takže 10 sprintů. A teď ty výtky, co jsem k tomu měl u těch Mendejů. Když se tým zlepšuje,
tak nemusíte přeceňovat odhady, protože prostě rychlost za ten sprint se vám taky zvyšuje, takže vy odhady necháte furt stejný, ale navýší se vám rychlost třeba 30 na 60, takže tím pádem rovnou, když to přepočítáte, pak už jenom tady jeden výpočet 300 děleno tou rychlostí za sprint, které se nám to v tom dohodí. Nemusíte vědět, kdo to píše, protože ta rychlost je zase za celý tým, takže když tam prostě máte lidi, co to moc nemůjí, tak to nevadí. Prostě ta rychlost týmu je volt nižší, když oni se zlepší, tak se zase zvýší. Jo, takže to je ten story point. Když mi někdo řekne, že to byla za 4 story pointy a pak to zvládne třeba za 5, a to se mi stane třeba několikrát do toho sprintu, to znamená, že sprint nebude za 30 story pointů a za 60. My to nepřipočítáme, to byste se kontraktil. To je hlavně zbytečný celý ten, protože spíš pak třeba vývářům to rozhodem, jak bude... Jak to toho vývojáře, že je schopen říct, ano, jsem schopen to udělat. Ty story pointy jsou dost nepřesný odhady, oni je odhadují v momentě, kdy o tom moc neví. Takže jakoby nějaký zpřesně, my to třeba děláme tak, že v momentě, když to jde do sprintu, tak to rozpadáme na ty úkoly pro vývojáře a ty už nacením třeba v hodinách a v mendejích, protože tam oni už tuší, kdo to bude psát, jestli to bude psát nějaký nějak nemohle, takže tam už plánují třeba podle toho. Ale ty story pointy my prostě bereme, že fakt jim třeba jenom ukazujeme zpětně, hele, odhadovali jste to s takovouhle přesností a oni spíš to zohlední při dalším plánování, ale je to nedostatečné. Čeho mám čerpat, když za zákazníkem a řeknu tenhle klíčový set funkcionality, který jsme schopni dodat ve sprintu, který bude trvat 3 týdny. Tak jak já jsem schopen z těch story pointů a z toho z té rychlosti mého týmu a tohle to vyslet, že fakt za ty 3 týdny o tom zákazníkovi dám. Já bych možná tohle nechal na diskuzi na potom, jestli to super nápad, že jsem člověk, který je na pivo. Super. Jo? Takže tohle bychom, takže to jsou ty častý pojmy a častý role. Odpovídá product owner, za co odpovídá product owner? Když by vám někdo nabít roli product owner, vemete to nebo ne? Podle placu. Podle placu, výborně. To je poměrně rozumný rozhodnutí. A teď co budete dělat, když to vemete? To je jedno, hlavně, že bude dobrý ten plat, že? Product owner se odpovídá za produkt. Každý, spousta lidí to chápe, že je to fakt jako jednoduchá věc. Tam jenom je potřeba si uvědomit, že product owner, když ještě je v té situaci, že třeba se ten produkt vymyslel sám, tak je to poměrně jednoduchý. Když víte, co chcete dodat, tak prostě podle toho úkolujete vývář. Typicky ve velkých firmách, ale narazíte na to, že vy máte svý zákazníky. Tož třeba v seznamu může být finanční oddělení, obchodníci, někdo, kdo zastupuje zákazník nějaký produkt, další. A ty můžou mít úplně protichůdný požadavky. Kdo zastupuje třeba uživatele zvenku, tak ten po vás může chtít, že třeba u katalogu firem, aby to byl případ, chce hodnocení firem, který nemůže nikdo měnit, aby to bylo pro klienty důvěryhodné. To zní poměrně logicky, každý produkt to tam asi dál. Než přijde někdo z obchodu, který naopak řekne, že neexistuje, aby to bylo needitovatelné, protože přece ta firma, co nám tady nechává několik mega měsíčně, tam nemůže mít napsáno, že kradou. A teď na vás jako na produkťákovi je se rozhodnout, koho z nich upřednostníte, aby ta firma v podstatě i nešla na kolena. Tady některé ty služby fakt vynášejí ohromný procenta příjmů a když se rozhodnete blbě, tak vám můžou odejít klíčový zákazníci a už to těžko bude trávat dohromady. Takže byla velmi zodpovědná práce. Scrum Master. Za co zodpovídá Scrum Master? Co dělá Scrum Master? A jak to dělá, to fungovalo? To mám to cestičko. Tak to je cestičko, takže má jako šťátko. A lidu. Šťátko. Scrum Master odpovídá za proces. Scrum Master odpovídá za to, že ten tým, všude slyšíte, je samoorganizovaný, to je pravda. Na druhou stranu občas by se samoorganizovali tak, že by v podstatě se to už nedalo dál ani nazývat Scrumem. Prostě, že by vám to tyhle někoho úplně do nesmyslu. Je v ten moment, když vy jste ten, kdo by měl být schopen ideálně ne nařídit a fakt vysvětlit, kam by tady od toho vedla a v podstatě uchránit tady od toho. Typicky, že by tým přišel se super nápadem, že mají nějak moc chyb, tak to vyřeší tak, že je nebudou řešit a nechají si to až na konec, aby furt tým ubývali z toho zadání nějaký body, tak to byste neměli dovolit, protože v ten moment se vám to celý dosype. Vývojáři, tady mám s vámi napsáno jenom vývojáři, snažíme se nerozdělovat, kdo co dělá. Ještě ta zpátky k tomu Scrum Masteru, že jsme na začátku to uvedli tím, že vypracujete jako šéf Scrum Masteru a že jste jako projekťák. Já jsem to spíš
Protože je to asi nejlepší popis, jako jak to vysvětlit někomu, kdo třeba neví, co je Scrum, tak on si pak představí, že jako... Tady na začátku něco a teďka pojistit detailně, tak... Tady... No, můžu jestli detailně, ale v podstatě jako moje role, já už třeba nemám svůj tým, takže já třeba opravdu jsem pomáhal většině těch našich pilířů, jako třeba Esplika, tak sestavit projektový plány na další. Samozřejmě s přihlednutím na agilní vývoj, to znamená, my jsme jakoby třeba obchod od nás dostal informaci, tohle dostanete určitě, tohle podle priorit možná, tohle už ne. Takže v podstatě tady to jsem třeba koordinoval, že v podstatě částečně to projektovina asi je. Ale ty odhady nejdou ode mě, ty jdou, že já jim spíš jako koordinuju ty produkťáky a vývojáře, jak ty odhady mají dostat a tak dále. Jako i Scrum Master produkt. No a Scrum Master, tak nějak určilo něco. Jo, ale prostě ten Scrum Master, jako byste zase neděláte třeba odhady vy proti klasickému projekťákovi, ale berete si je právě do týmu. Ale když ten tým neví, jak je má udělat, proč je neumí třeba pracovat se storypointama, tak vy byste jim měli být schopni vysvětlit výhody storypointů, nevýhody, ať si vyberou sami a pak jak z toho dostanete teda nějaký číslo. Dev tým jsme zmínili, když dev tým v podstatě doručí něco, co chtěl produkťák a ono to zbuchne při druhém requestu za minutu, tak je to jejich chyba. Oni odpovídají za kvalitu dodání. A zákazník. To tady mám uvedený hlavně proto, že to si často lidi pletou s tím produkťákem. Produkťák není zákazník. Produkťák je ten, co sbírá požadavky od těch zákazníků. Zákazníků může být víc, produkťák by měl být vždycky jeden. Když budete mít víc, to se stává taky občas ve firmách, že tam jsou, každý oddělení má své požadavky a produkťák není dost silný na to, aby to rozhodl. Tak to šalamounsky vyřeší, takže tam ty produkťáky dají dva, z každého oddělení jednoho. To je cesta do pekel. Protože ta myšlenka, že oni se budou korigovat, absolutně nefunguje. Oni, přece třeba bych to sesekával tomu druhému, když on to pak seseká mě. A oni si hezky notujou a v podstatě vám ten backlog roste a roste a roste, takže to nikdy nedokončíte ten projekt. Ještě se říká, že nejlepší produkťák je úplně. To je vždycky strašně moc a zodpovědí úplně všechno. Ale zase oni docela se jako rozhodnou, co mu nese peníze. Když se jako mu to vysvětlí, tak on zase většinou ví, co chce. Spousta produkťáků tohle zase nemá, takže s tím bych úplně nesouhlasil. Tak, a teď klíčový sdělení přednášky, když jsem přišel do seznamu, ale na spoustě míst, tak přesně se člověk setká s tím, že se doslechne, že Scrum má tolik pravidel, že to brání vývojářům prakticky ve všem. Takže v seznamu jsem fakt slyšel, a říkám, setká se s tím člověk všude, protože děláme Scrum, my nemůžeme dokončit věci. Protože děláme Scrum, my musíme dělat tohle. My musíme tohle, my nesmíme tohle. To jsem až se jako pídil, kde je nějaká ta bychle těch pravidel, kterých se ty lidi musí držet. Nicméně, nic jsem nenašel a zjistilo se, že je to přesně tohle všechno, takový ty myšlenky, co musíte lidi, co nesmí a že neplánujou, vám vznikají tím, že to těm lidem dostatečně nevysvětlíte. Když jsem jim pak chtěl ukázat, co vlastně jsou opravdu ty pravidla, tak jsem si vzpomněl, že jsem narazil kdysi dávno, nebo dávno, nebo před půl rokem, nebo kdy, na hrozně hezký článek od Majka Kouna, kde on popisoval právě, možná jak jsem si mluvil, jsou to doporučení, ne pravidla, kde on sepisuje pět bodů, kterých se podle něj musíte držet, abyste mohli prohlásit, že děláte Scrum. Když se držíte tady těch pěti bodů, a všimněte si, že tady není nikde ani slovo, že máte používat user stories. Není tady ani slovo, že máte používat pronacenými story pointy. Tady vůbec není zmíněný, je to poměrně obecný. První věc, co máte, pracujte v iteracích, které jsou kratší než měsíc. Zase tady není nějaká optimální výuka. Jasně, já jsem třeba zastánce dvou týdnů, seznamu teď máme tři, on schopen si žít, jeden už může krátký, ale nikde to tady není definované. Je tady jenom, ať máte ty iterace takhle časově omezené. Je to přesně z toho důvodu, abyste získávali často feedback od toho zákazníka. Další část. Na konci každé iterace se dostanete do stavu hotovo, což je něco, na čem se předtím domluvíte právě, jak to má vypadat, a získejte si feedback od těch zákazníků. No, když už něco dodáte, tak byste měli být schopni získat feedback. No, nemělo by to fungovat tak, že za měsíc, třeba když máte měsíční sprinty, dodáte zákazníkovi super databázovou vrstvu. Jako tam moc zpětný vazby nezískáte, když tam přijde těch 7 lidí z obchodu a vím, začnete ukazovat ty tabulky, jak to tam je propojení, jak jsou tam ty cizí klíče, jak je to fakt, jak tam máte ty triggery. To je jako hezký, ale není to úplně to, co oni by chtěli vidět. Tohle je ze začátku extrémně problematický pro spoustu vývojářů, protože přesně mají dojem, že nejdřív se přece musí napsat celá databáze, pak celý backend, pak celý frontend. Ale když se na tom trošku ty lidi dají práci, tak se to fakt většinou dá
slide s tomu právě napříč, že vždycky ukážete tomu člověku něco. Tady jenom upozorňuju, nebo jeden z důvodů, proč není dobrý si dělat celou databázovou vestu, nejenom, že nezískáte feedback. Druhý problém je, že když se něco změní v tom zadání, tak spoustu práce zahodíte. Když jste dělali 3 měsíce databáze a pak někdo přijde, že vlastně mu stačí jenom login screen, tak v podstatě z těch 100 tabulek třeba 80 zahodíte. Ale takže zase je tam snaha minimalizovat tu práci, kterou děláte zbytečně. I vážně to samozřejmě nejdřív je obrácené, že kdyby to dělali takhle, takže jim to tu práci šetří, ale nešetří. Další část, na začátku iterace si sedněte a domluvte se, jak to budete, co a jak budete dělat. Takže zase, ne, že se neplánujete, plánujete po každý s jenom přesností. Celý release jste plánovali, když jste si jenom říkali, chci mobilní verzi. Tady na úrovni už iterace třeba těch 2 týdnů, tady už si fakt výváři sednou, kreslej si grafy, v podstatě už se dělá poměrně přesná analýza toho, jak to bude probíhat. Tak, na konci iterace si řekněte, co vám fungovalo a co vám nefungovalo. To je strašně důležitý. Spousta týmů se dostane do takového toho stavu, že začnou něco naplánovat ve sprintu a teď zjistí, že to nestíhle. První reakce okamžitě, musíme zrušit nějaký zkusky. Teď jim blbý zrušit plánování, to by bylo pitomý, demo taky nejde zrušit, když tam si udělali z odchodu, tak pitomý to zrušit. Tak zrušíme tu retrospektivu, na který se většinou řeší, co nám přišlo a co nám nešlo. Velká chyba, protože když neuděláte retrospektivu, většinou se nepolepšíte, takže příští sprint se vám stane úplně to samý a pak zase to samý. To znamená, opravdu věnujte čas tomu, abyste si řekli, proč se vám stalo to, co se vám stalo. Třeba to, že nestíháte to za ten sprint dojít. Tak, a poslední věc, jenom spolu mluvte. Tohle se mi strašně líbí, to poslední pravidlo. Vypadá to jako samozřejmost, ale velká část vývojářů, co jsem poznal, tak je v tom módu, v takovém tom, proč bych to někomu říkal, když jsem mu napsal mail. Což samozřejmě vede k tomu, že ten někdo si ho bohužel nepřečte a trošku se nám to zbytečně zdržuje. Navíc spousta věcí se líp vysvětlí, než napíše. Klasicky s tím mají třeba týmy na začátku problém, je, že dostanou zadání v podobě user story, což je poměrně vágní, doručuje něco trošku jiného než chtěl produkták a jejich tendence na retrospektivě okamžitě je, no to je protože to zadání je dost podrobný, musí se to udělat podrobnější. A když jim produkták vidět stříc a nikdo jim to nevysvětlí, tak to vede jenom k tomu, že se to teda napíše zase podrobnější. Zase se tam udělá nějaká chyba, což se naboluje, až máte zadání user story tak jako na 5 stránek, ale furt to nevede k výsledku. Protože produkták tam popisuje věci, co zrovna ty výváře až tak nezajímají. Jednodušší je, když to necháte v tom stavu, co jste měli, a jenom se o tom bavíte při tom vývoji. Hele, má to vypadat takhle, jo, ne, a prostě získáváte si zpětnou vazbu od toho produkťáka rovnou při vývoji. No, takže tohle, samozřejmě různě autoři uvádějí různý pravidla, hnedka. Ale já si myslím, že tohle fakt je takový základ, který po nás stačí. Je správně, aby produkťák komunikoval přímo s tím člověkem, který to programuje. Není lepší, když komunikuje produkťák samozřejmě nějakou hlavní myšlenku s celým tím týmem, ale veškerý ty detaily přes Scrum Mastera. Podle mě ne, já jsem zastánce toho, že Scrum Master dělá svoji práci dobře, pokud ho ten tým časem nebude potřebovat. Když tam všechno šlo přes něj, tak vlastně vnášíte tam další mezivrstvu, které když Scrum Master vám onemocní, tak se v podstatě celý tým zasekne. Se snažíme jako bavit z toho, že je to závislí na jednom člověku. Navíc by to byl mezičlánek zbytečný. On mi to vysvětlí, já ho pochopím blbě, předám to dá a tuplem to předám blbě. Takže spíše potřeba si pohlídat třeba, aby ty programátory jako vyloženě nevyrušoval. Ale tam se dají fakt nastavit jednoduchý pravidla. Spousta týmů má třeba dělat takový, ne teda u nás, ale co se často říká, že dělají ty pomodora, že prostě pracují v časových intervalech a nikdo nesmí přijít mezi tím a tak dále. Ale pak se, já jsem zastánce toho, ať se baví napřímo. Ale vyjádření myšlenek, že typický projektant nebo vývojář toho softwaru přemýšlí v jedničkách a nulách, jasně dáno, má úplně jiný styl přemýšlení, než třeba například ten produkťák, který prostě komunikuje s úplně jinýma lidma, na jedné straně předává informace na druhou. Jo, dokoordinujete ty myšlenkové toky? Když se mi ty lidi nejsou schopni dohodnout, tak jim jako většinou pomůžu, ale furt je to tak, že já jdu s nimi na tu schůzku, nechám jim mluvit, a když vidím, že to fakt každý mluví úplně čím jiným, tak jako do toho vstoupím. Jo, jasně, to jsem ale zase se jim jenom snažím jako jim navnadit, aby byli schopni se mluvit oni sami, ne aby mě potřebovali, prostě příště, aby to zvládli bez nimi. Ten vývojář se třeba po prvním sprintu, co to nebude, se bavit s tím produkťákem. U toho v dalším sprintu
Tak, v podstatě ten Scrum Master z mýho pohledu tam má role takové kouče, ale neměl by fungovat stejně tak, jak se říká, odstraňovat překážky ve vývoji. Ale to neznamená, že vývojářovi se rozbije třeba produkční stroj, tak na vás mávne a zařiď mi stroj. Já si furt myslím, že ten vývojář by se měl poptat sám, stejně ví nejlíp, jaký stroj potřebuje. A až když ho třeba někdo jako odmítne, tak pak jako by se měl obrátit na vás. Ale jako ne jim dělat chudu. Oni jsou šikovní dost. A co je velmi důležitý, nebojte se dělat chyby. U toho dlouhého vodopádového vývoje je jakákoliv chyba drahá, protože to 3/4 roku vidíte a pak zjistíte, že jste dělal něco jiného, tak se to dost prodraží. Tady, protože to děláte třeba co 2 týdny, tak je naopak super, když rovnou na začátku zjistíte, že jste se třeba se zákazníkem pochopili špatně a děláte úplně něco jiného, než chtěl. Furt je to lepší zjistit po 2 týdnech, než po 3/4 roce. Tak. A už nemám moc času, takže tohle bych asi přeskočil. A to nebylo tak důležité, už bude spíš jako, nebo můžeme to jenom tak prosvištět, co všechno musíte dělat. Takže když jste Scrum Master, tak typicky třeba SQL pomáháte produkťákům sestavit ten backlog. To znamená souhrn těch věcí, co se mají dělat dál, co se má dělat v tom produktu. A to znamená nejenom jakoby, pomoc tady zase neznamená, že jim děláte sekretářku a napíšete to. Když se tak domluvíte, můžete, je to jedno. Ale spíš sestavit ty user storky tak, aby to bylo opravdu z pohledu uživatele. Produkťáci dost často, když jsou druhýho ražení, že jsou hodně technicky zdatní, tak mají tendenci zadávat ty user storky opravdu technicky, co má ten vývojář napsat. Ale to není to, co chcete. Vy chcete, aby zadal, čeho on chce dosáhnout a vývojář od sebe myslí, jak toho dosáhne. To znamená, tady s tím jim třeba pomáháte a zároveň, když oni nejsou schopni to nějak rozdělit na menší díly, tak jim zase pomáháte, jak se to dá třeba rozdělit. Další část, to jsem tady právě zmínil, rozbití těch technických user stories na uživatelské. Typická ukázka, co se třeba stala, to bylo zase někde jinde, a bylo, user storka byla jako produkťák, chci z homepage odstranit JavaScript. To je špatně zadaná user storka, protože vy diktujete vývojářovi, co chcete, a vůbec mu neříkáte proč. Vychází to z toho, že vy víte teda, jakoby, proč tam ten JavaScript je, ale přesně diskuzí se ukázalo, že produkťákovi vadí, že je ta stránka pomalá. Ale JavaScript vůbec nebyla ta část, co již zpomalovala, takže v podstatě, kdyby ho poslechli, tak udělali úplně nesmysl a vůbec to nedocílí ani výsledku. To na správném zadání tady u toho by bylo třeba jako uživatel, chci mít načtenou stránku do 3 sekund, abych se hned podíval na maily a musel jsem čekat něco takového. A má to být spíš naopak, že rozbíjí uživatelské úzory a technické, aby to tomu vývojáři přečítal, aby pochopil. Ne, tohle je ta část, když vyložím od produkťáka máme zadání jako produkťák chce odstranit JavaScript, tak vy musíte vůbec jako tomu říct, že tohle není správné zadání, že má on dát zadání, že chce tu stránku zrychlit. Já myslel, že spíš od produkťáka jde, že má tady prostě přidat nějaký checkbox, který bude dělat tohle a tohle. Jo, jenomže třeba na tom eskliku právě produkťáci jsou tak, spoustu nich jsou bývalí výváři a oni právě mají tendenci rovnou zadat, co se má dělat. Jako programátorsky, ale to je špatně, oni už tam rok třeba nejsou. Takže něco už si nepamatuju, něco už je jinak a prostě omezují ty výváře v tom, aby si sami přišli na řešení. Takže jako to, co říkáte, tak je pravda, ale to už je to zase část, že pomáháte vývářům, co udělat analýzu. Ale tam už zase, byste měli maximální pomoc, jako proč tu zkusku mají, ale nejen do toho krafa. Tak, nové odhady a termíny. Dneska bych přesně trpěl tím, že tam byla roadmapa taková ta, co jste určitě všude někde viděli. Dlouhý gantiák, všechno na sebe navazovalo, ale výsledku by po roce, když by to bylo hezky naplánované, nebylo zase nic. Takže tam právě to, co jste se ptal i vy, tam se to právě předělalo, obchod se poprosil, ať fakt řeknou podle priorit, co jim přinese jaký zisk a podle toho se udělali odhady, udělal se čára, co určitě dostanou, to asi, co určitě ne, takže obchod teď s tím je schopen pracovat. V podstatě proti loňským odhadům, toho mají slíbeno mnohem, mnohem méně, a druhou stranou je mnohem větší šance, že to opravdu dostanou, to, co se jim slíbilo. Odpojení zákazníků, to je přesně ta část, kdy jdete za obchodem, domluvíte se, vysvětlíte jim, proč jsou ty doma, proč tam musí chodit, jak se mají bavit s produkťákama, že backlog by měli mu taky rozumět, že backlog není souhrn technických věcí, ale jejich pohled na věc, takže by měli být schopni říct, co se tam dělá. Sestavení týmu, tohle je trošku ošemetný. Ne každá firma tohle dovoluje Scrum Master, většinou je to mix. Že to dělá vývoj a Scrum Master to má spíš poradní hlas. Ve stylu tyhle lidi já spolu nechci, už jsem měl v týmu, spolu se nebaví a tak dál. Případně jako jaký potřebujete, ale většinou tohle nedostanete plně pod ruku. A je to asi dobře,
ty lidi zase tak neznáte, takže většinou je to mix práce vývojářů a šéfa vývoje a Scrum Mastera. A ještě důležitě se stavit nějakou kursivní prostředí, že ten člověk je schopen. A to je právě strašný kámen úrazu, to se třeba ráno vůbec nedaří. Protože jeden umí službu, jeden umí mapy, jeden dělá prostě aplikaci přímo. A každý je dobrý v tom svém a nejsou schopni se prostě nahradit. To znamená, že jo, to je docela typický. Pomoc, když se třeba někdo sekne. To je docela typický, tam nezbývá než prostě. Vždycky, když chcete něco měnit, ať už zavádět Scrum nebo měnit tohle, tak musíte projít několika fázema a první, když se vůbec uvědomí, že s tím mají problém. Dokud nepřijmou to, že je to problém, tak to nezměníte. V momentě, když přijmou to, že to je problém, to nezastupitelnost, tak můžete přijímat kroky jako párový programování, code review, že se bude a tak dále. Ale než si uvědomíte výváře a akceptují, že je problém, malá zastupitelnost, tak s tím nehnete. Takže první část je vždycky vůbec upozornit na ten problém, než navrhovat řešení. Tak. Máme to tady, nějaké otázky, takový ty složitější teda můžeme nechat na tu hospodu, ale něco ještě narychlo, nebo kdo nechce jít do hospody, tak chci se na něco zeptat. Tak v tom Scrumu nějaké smart cíle, Není to tam nikde napsaný, ale když budete mít, jako já vždycky jsem zastánce toho, že projekt by určitě měl mít cíl, a když bude smart cíl, tak jako o to líp. A určitě, jako co spíš chci po těch produktácích je, ať ten cíl je trošku reálný, když ten vývojář musí dát absolutně nereálný cíl, tak to nemá smysl. Ale když v momentě, když jim dáte reálný, pochopitelný cíl, tomu ideálně nějaký příběh, tak ty vývojáři budou fakt úplně skvěle mnohem líp, než když jim řeknete tady, že napíšeš těhle 7 funkcí a nemusí tě zajímat, na co jsou. Ale určitě cíle by tam být měly a měly by být cíl projektu, no to dlouhodobího. Když je to velký, tak doporučuji ještě si udělat třeba cíle jednotlivých milestoneů, což jsou třeba 3 sprinty po sobě, že ty lidi ví, čemu se mají upnout a nestrácejí se v tom. A i cíl každého sprintu je dobrý. Extrémně to pomáhá i produkťákům, když se rozhodují, která storka půjde a nepůjde do sprintu třeba, tak když se podívají na cíl, tak vidí v podstatě, co tam, co jim pomáhá, aby se sprintu začal. Ještě nějaká jiná oblast, kde mě aj umíli, že to Scrum. No. Ty entrastánci tvrdí, že se to dá použít kdykoliv. Dům bych si s tím stavět nenechal. Nicméně viděl jsem nějaký lidi, co s tím postavili auto. Ale vypadalo to docela dobře. Nebo je to plán. Ale a i asi jezdí. Takže asi se to nějak vychopit dá, ale já si myslím, že jako souverně největší použití bude na to IT. Částečně to třeba používali naši obchodníci pro plánování, že přesně jako si tam, ale oni to si vzali hlavně, to byla spíš ta kanbanovská část tu tabule, že si vizualizovali, kdo kolik prodal, rozdělili jsme nějaký kratší úseky, takže jako něco z toho se dá přezít jinam, ale že by jako celý Scrum, říkám, tohle já jsem trošku skeptičtější, tak bůh bych se zase vstavit nenechal. Nachystávám seznamu každého sprintu mít možnost nasadit ten pro produkce. Já bych řekl, že tohle, nebo já to zase chápu trošku možná jinak, než je to v těch knížkách. Já si nemyslím, že to znamená, že po tom sprintu jsme vždycky schopni to nasadit. Já si myslím, že to znamená, že kdybychom chtěli, tak můžeme říct fajn, ještě projdou třeba nějaký integrační testy. Protože dost často se nám stane, že máte napsáno tu novou funkci, proběhly vám regresní testy, proběhlo vám všechno možné, v podstatě je to funkční a viditelné. Ale třeba to musí spolupracovat, já nevím, s full textem a aby se to integrovalo do něj, tak to se musí testovat třeba, nevím, pár měsíc. A to samozřejmě po každém sprintu neděláte. Máte nějaký sprinty koneční, ve kterých jenom testujete? Většinou je jakoby, to úplně ne, spíš se jako vždycky řekne, kdy ten projekt má jít ven, jakože my málo by pouštíme jako po každém sprintu něco. Nebo spíš bych to popsal. Když je nový projekt, tak tam je daný prostě nějaký odhad, kdy se to bude pouštět, a tomu se míří a když se ví, že se musí třeba prověřit ty ostatní služby, tak se to třeba rozplestne do sprintu a na konci se třeba opravdu může udělat sprint. To už ani není třeba sprint, ale se řekne, otestuje se spojení s fulltextem. U těch věcí, kde už to máte napsané a děláte jenom průběžný rozvoj, tak tam záleží, jak je to nastavený. Tam jsme asi schopni spouštět většinou jako co sprint, tak ven. Ale myslím, že to tam skoro nikde se nedělá. Není potom moc poptávka, byli bychom ale asi schopni. Ale nikdo to moc nechce. Jak jsi se dostal ke Scrumu?
Jaká byla vlastně vůbec ta cesta, co byste doporučil lidem, kteří začínají se Scrumem, jak z pohledu mentoringu, tak z pohledu hlavně, jestli jste byl nejdřív v týmu, nebo jste do toho skočil prostě v šipku a tak dále. Tak, úplně nejdřív jsem byl vývojář. Pak jsem byl, pak jsem byl projekťák klasický. Pak jsem, a protože ten projekt nedopad, nebo respektive pohled dopad, jak dobře, ale bylo to s hořivýma ušima a volalo to. Protože jsem byl projekták klasický jenom na jeden projekt, co jsem tady zmiňoval s tou dokumentací. Tak pak právě se usoudilo, že centrum bude používat Scrum a bylo rozhodnuto, že se udělá pilotní projekt a měl jsem štěstí, že jsem se k tomu přimotal, takže v podstatě jsem jako rovnou já se svým šéfem projekťáckým, který do té doby taky nedělal, tak jsme v podstatě a to zkoušeli zavádět, ale pohráli jsme si s tím Centrum Holding. Což je skvělá škola, protože si můžete rozbít na tom hrozně hubu, až to vám to tak dobře. A hlavně té firmě to pak výsledku, doufám, taky trošku to mohlo. Takže cesta byla od výváře přes chvíli šmrcnutí klasickým projektem, když v takových těch malých firmách, kde jste vývojář a pak projekták najednou, to jsem si zažil taky, do Scrum Mastera. A co bych těm lidem poradil? Ale jako načíst si o tom něco je dobrý, abyste aspoň něco věděli. Třeba chodíme lidi na pohovor, který jako se mi tam ptají, co je to Scrum. Tak to nejsem úplně rád a moc si jako nepovídáme. Ale většinou stejně naberete praxi, to nás stačí, když fakt máte ty základy a co bych pak řekl, tak jsou spíš nějaké vlastnosti. Je to třeba komunikativnost. Scrum Master, který třeba už mi tam přihlásil jednou člověk, který mi řekl, že je strašně nervózní. Což jako je dobrý, ale na Scrum Mastera je to blbý, když tam s váma mluví a hrozně se klepe a to si myslím, že jsem celkem hodnej, tak těžko pak se bude bavit třeba s produkťákama, který ne, vždycky jsou příjemný, nebo s vývojářema. Takže komunikativnost, nějaká uvolněnost, hrozně důležitá empatie. Vývojáři dost často vám neřeknou, já mám problém s tímhle, ale tak to jako naznačí jednou dvakrát. A když vy toho nechytnete, abyste se buď doptali, no, tak už to nezjistíte. A ten tým vypad můžete mít krásný tabulky, můžete toho mít milion. Ale ten tým v podstatě paradoxně, když má problém, tak nejde za váma, ale jde třeba za vaším nadřízeným, což už je blbý, prostě to nefunguje. A pak schopnost se učit, a hlavně když řek, nebát se dělat ty chyby. Spousta lidí se bojí, že něco zkazej, takže tam bych řekl, že moje velká diviza, že mě je to úplně jedno. Takže prostě když něco zkazíte, tak si z toho jenom to poučení a tu chybu neopakujte. To je v podstatě to, co chci po svých týmech. To, že jste udělali chybu, nebo po svých Scrum Masterech, je v pohodě. Pokud ji neuděláte příště znova úplně tu samou. To je pak špatný, ale prostě selhali jste to základu, co byste si z toho měli vodit. Prostě poučíte se ze svých chyb. Ještě takovou otázku, jestli Scrum Master musí pocházet jako vývojáře, čili si musí programovat. Jo, to jsem rád, že se na to ptáte, protože jsem tady zapomněl dodat jednu důležitou věc. Když jste z vývojáře, tak je to na jednu stranu výhoda, protože vy víte, o čem se ty lidi baví, což je super. Na druhou stranu, musíte se v ten moment být schopen hlídat, abyste jim do toho nemluvili. Podle mě nedělá Scrum Master tu práci úplně dobře, když oni se začnou vývojáři třeba bavit o tom, jak budou tu feature implementovat. Vy tam sedíte, ty jdete s tou tuškou a po chvíli už vypuchnete, ježišmarja, uděláš tady takhle tabulku, to propojíš tam na tomu budu vnitř a máš to hotový. Ano, zrychlili jste tu schůzku, ale ty lidi už to nikdy nenaplánují a příště už tam za sebou sedět a čekat, co jim k tomu řeknete. To znamená, je dobrý, mně se to jako líbí, že vím, o čem se to lidi baví. A když to jsou jazyky, kterým nerozumím, tak jako většinou aspoň tuším, jako jak to funguje. Ale teď už bych ani nebyl schopný, co už je to díl, ale důležitě jim do toho nevolím. A hlavně stejně, když pak se už dostanete do větších firm, tak byste musel být asi hodně schopný a jako s velmi širokým záběrem vývojář, abyste jim všude stačil. Protože třeba když jsme dělali, já nevím, backendy, mailu, to tam si můžu vůbec zrušit. To není pravidlo, člověk nemusí vůbec programovat. Ne, máme třeba, teď tam máme tím třeba jednu holčinu, která podle nikdy neprogramovala a řekl bych, že je jako dost šikovná. Takže řekl bych, že ty vlastnosti, co jsem zmiňoval, znamená zájem o věc, komunikativnost, empatie a nebát se něco vyskazit, jsou důležitější. Tak jestli můžu poprosit poslední tři dotazy. Takhle. Poslední výzva, nic? Tak jo. Tak já vám všem děkuju. Ale já hrozně krásně děkuji za pománíka. Tohle si zapamatujte a co se někdy potkáme.
Díky za pozornost.